Mým dnešním hostem na Houseboatu je Lukáš Tóth. Já si moc vážím toho, že jste přišel, protože mně přijde, že vy se k veřejným výstupům moc jako nehrnete. Je to pravda, že moc jako se netlačíte do veřejného prostoru? Moc krát děkuju za pozvání. Je to pravda částečně. Já v momentě, kdy zejména v mé společnosti Behavio máme nějaká relevantní data, která máme pocit, že by měla zasáhnout do společenské diskuze, tak je naopak se snažit tlačíme, ale není naším cílem primárně vyrábět obličeje a být všude, ale do toho veřejného prostoru vstupovat pokud možno relevantně, protože jeden ze docela zajímavých poznatků společenských věd je, že veřejný prostor je poměrně omezená kategorie a je potřeba přemýšlet o tom, co se do něj pouští a jak ta veřejná debata vypadá. Skromnost zdobí, obzvlášť v dnešní době. Já jako exhibicionista vás nemohu než obdivovat tady v tomhle. To my jsme exhibicionisti také. Na tom zase ta firma byla i trochu založená, ale snažíme se sami sebe filtrovat v tomhle někdy více, ale spíš méně úspěšně. Vy jako firma Behavio se zabýváte spokojeností lidí v práci? Lze to takhle říct? Mhm. My máme jeden z velkých našich projektů, se jmenuje Minuty pro lepší práci, kde vlastně jak v Česku obecně, tak v konkrétních firmách měříme desítky aspektů pracovního života a snažíme se z nich sestavit obrázky toho, jak vlastně ta práce v Česku vypadá, kde máme mezery, kde máme naopak síly, jaké jsou trendy, co nám hrozí, na co si dávat pozor. A pro ty jednotlivé firmy pak zase doporučujeme kroky, jakým způsobem třeba do toho pracovního života svých zaměstnanců zasahovat, aby zaměstnanci byli spokojenější, šťastnější, ale zároveň i produktivnější, aby firma rostla a byla dlouhodobě udržitelná. To je výborné. Mně se totiž hrozně líbí. Já mám rád, když je obecně součástí politiky, ať už firmy nebo celého státu, jako té politické politiky, i myšlenka na spokojenost. Ono v té postprotestantské Evropě, ve které furt tak v hlavě zvoní žádná spokojenost, makej, dři, pracuj, zapři se a pak teprve tvoříš hodnoty, tak to je taková jako nepopulární věc. Ale mi se hrozně líbí, když se dokonce daří i podnikat tímhle směrem a fungovat, že se přemýšlí o spokojenosti lidí v práci. Takže to je naše téma, do kterého se teď pustíme. Ono to dokonce je tak, pokrokové firmy často chápou, že se to vyplatí. Že ty data tohle ukazují poměrně jednoznačně, že to přestože samozřejmě vedení firem často řeší primárně samozřejmě, aby firma byla zisková a to je, řekněme, v pořádku, ale že tohle opravdu do té ziskovosti, produktivity, růstu firmy, ale třeba fluktuace zaměstnanců zasahuje poměrně zásadně. Dám vám třeba příklad. Objevuje se to například i jako investiční strategie na Wall Streetu, že prostě investice do firem, které dlouhodobě řeší spokojenost zaměstnanců a mají vyšší návratnost, než je průměr trhu. Některé celosvětové studie z Oxfordu, z LSI zase třeba ukazují, že spokojenost zaměstnanců dokáže snížit fluktuaci v některých typech firem až třeba o 67%, což samozřejmě má jasné finanční dopady potom na to. To znamená, není to jako ideologické hnutí, že budeme stát kolem ohníčku a říkat kumbaya. Je to opravdu datově podložená pozitivní společenská záležitost. A tohle mě zajímá právě, žádná ezoterika, bavme se o konkrétních věcech. V té politické politice, když už jsem ji zmínil, tam se mi hrozně líbí jednoduchá poučka, co chce po svém státu spokojený občan. Nic, protože je spokojený. Takže i pro ten stát je to velmi rentabilní, protože tenhle člověk funguje dobře. Tak mi řekněte, čím je způsobeno, aby člověk byl v Čech, byl, nebo a Češka, byli v práci spokojení. Hodně peněz a všechno ostatní je v pohodě. To už asi neplatí. No, první, co člověka napadne, jsou samozřejmě ty peníze a roli hrají. To si zase nemůžeme nalhávat, že na penězích nezáleží a celkem, jak by člověk očekával, čím je člověk níž na té příjmové škále, tak tím větší ta spokojenost s platem v tom hraje roli. To znamená, zdá se, že je to podmínka nutná, nikoliv postačující.
V momentě, kdy se dostaneme třeba do horních dvou třetin příjmových kategorií, to znamená, netýká se to opravdu jenom těch vysloveně... A kolik to zhruba je peněz, ty horní dvě třetiny v České republice? V České republice v tuhle chvíli, no to jste mě docela dostal, myslím, že to je nějakých 28 tisíc plus, možná 25 tisíc plus. To nemusí být přesně, to je pro představu, aby si člověk řekl, kde se vůbec pohybují horní dvě třetiny příjmů v naší zemi. Klidně, já to řeknu, 25 plus. A vy mě nebudete úplně rozporovat. Nebudu vám tohle rozporovat. Samozřejmě většina Čechů má nižší než průměrnou mzdu, ale někde tak v polovině těch 20 tisíc tamto začíná se lámat se, je to samozřejmě celé na škále, ale rozhodně se dá říct, že čím je ten příjem vyšší, tak tím větší roli hrajou další faktory, které často nazýváme faktory měkkými a je poměrně náročné uchopit. Jsou to věci typu spokojenost se šéfem, jakým způsobem se lidi vztahují k sobě v té práci, jestli jsou dobře informovaní, ví, o co té firmě jde, ví, jakým způsobem směřuje, ví, co se o nich očekává, neboli ví, do jaké míry ta očekávání plní. To je třeba, to se ukazuje, že byl jeden z nejdůležitějších aspektů v těchto výzkumech. Máme občas pocit z některých i třeba mediálních výstupů, že řekněme mileniálové řeší primárně, jak jsou prospěšní planetě, jak zachraňují svět. Na té pracovní úrovni se tohle neukazuje ani přes různé věkové kategorie, kde tohle taky hraje roli samozřejmě, ale mnohem větší roli hraje takzvaná užitečnost pro tu práci samotnou. To znamená, jestli se člověk cítí užitečně pro vlastně toho svého zaměstnavatele v té svojí pozici pro tu firmu, neboli bližší košile nežli kabát v tomhle tom. A na tom je zajímavý to, že spousta těchto z těch soft faktorů opravdu má jako souvislou hlavičku, kterou bych nazval komunikace. Protože to, jestli je člověk v té své práci užitečný, to je něco, co mu ta firma může říct. To, jakým způsobem, jestli ví, o co té firmě jde, tomu ta firma taky může říct. A tohle je třeba věc, u které se v českých firmách ukazují poměrně velké mezery, protože komunikace ve firmě opravdu není čtvrtletní e-mail, dařilo se nám takhle a bez vás by to nešlo. Komunikace je jako dost individuální záležitost. To znamená, hodně často záleží na tom středním managementu, řekněme, to znamená těch šéfech těch týmů. No a tam se ukazuje, jak na té české populaci, tak potom v těch konkrétních firmách, že moc neumíme, a teď myslím vedení firem, neumí těm svým vedoucím pracovníkům vlastně dát nástroje k tomu, aby dobře vedli lidi. A zároveň jim neumí sdělit, že je to jejich práce. Že vlastně typicky se ukazuje, že ten jako šéf, který ho vnímáme, je někdo, koho vnímáme jako odborníka, ale někoho, kdo to neumí s lidmi. To má není pravda, že bychom nenáviděli svoje šéfy, ale ta konečná komunikace, která stejně bude na těch vedoucích těch týmů, u nás opravdu hapruje a má to opravdu jako reální finanční důsledky. My jsme na základě jednoho modelu britských ekonomů spočítali, že v momentě, kdyby se podařilo zvýšit českých zaměstnanců o 20% až 1/4, že by to znamenalo přibližně 200 miliard v podstatě revenue firem navíc. Páně, což jako není úplně zahoditelné. Spousta peněz. Když si to porovnám s tím, jak teď skáčou schodky našeho dluhu a že se to, teď teda to je velmi strmý příměr, dá jako okecat. Tedy přeneseně, kdyby fungovala komunikace uvnitř firem, protože to je samozřejmě už něco úplně jiného, než je schodek našeho státu, ten se nechci nějak tahat, že kdyby opravdu lépe fungovala komunikace uvnitř firem, individuální a poskytovala odpovědi na otázky, které se v hlavě rojí zaměstnancům, kteří přitom už jsou zaměření na tu práci, zajímá je, chtějí v ní fungovat, jsou nějak motivovaní, tak to těm českým firmám může přinést o 200 miliard víc.
je to jedna z věcí, které rozhodně jako by se v řádu desítek miliard mohly v tomhle s tom pohybovat. Aby to zas neznělo, že to je jenom okecání. Ono je to v podstatě jako větší soustředění na celý ten balík věcí. To znamená, začnem aktivně řešit, jakým způsobem je třeba zadávaná práce. To znamená, ukazuje se, že pozitivní efekt může mít v momentě, kdy práce není zadaná do posledního detailu. To znamená, že chci ten člověk se... Chci mít svůj kousek svobody, ale my v tom vidíme spíš právě tu užitečnost. V momentě, kdy já to můžu přesně tak, v momentě, kdy já to můžu vlastně jako dokončit, nebo to domyslet, nebo to dodělat, tak v tom mám vlastně ten pocit užitečnosti toho, že to jsem já, že to je ten můj speciální přídavek k tomu, co se v té firmě potažmo na tom trhu děje. Uhum. Mě napadla zase, je to vulgarizace, ale nechci to tím zhodit, chci to spíš jako zjednodušit. Když zadání končí, je smysluplné zadání, končí větou a pak to nějak dokončí, však ty budeš vědět jak, tak to vlastně není chyba. Obecně to určitě chyba není, ale určitě záleží na konkrétní situaci. Záleží opravdu na tom, jak ta práce vypadá, a samozřejmě další aspekt, co se v těch výzkumech projevuje, je, že na to, aby to ty zaměstnanci mohli dokončit, tak musí mít opravdu velkou podporu té firmy a ta jim k tomu musí dát kompetence a nástroje. To znamená, zejména, a to je taky jedna docela zajímavost, ta se nám teda ukázala zatím spíše ve státní správě nebo u státních zaměstnanců, kde je poměrně rychlý trak na senioritu. My jsme dělali to třeba case study na ministerstvu životního prostředí, kde se ukázalo, že ta podpora těch, řekněme, seniornějších zaměstnanců končí velice předčasně, kdy ještě sami nedokážou, řekněme, tu práci sami dokončit, natož jí učit nějaké ostatní, a byl to třeba jeden z důvodů, proč odsaď lidi odcházeli. Co nám chybí v práci, nám Čechům a Češkám? To taky určitě z vašich výzkumů přichází. Na co si žehráme? Co nám vadí na našich zaměstnání? Co nám vadí, tak nejčastěji jsou to asi vztahy s kolegy. To znamená jakoby vztahy na pracovišti. Ta míra, je to hodně rozdílné u, řekněme, ofisů a modrých límečků, ale opravdu se ukazuje, že i v té práci, kam tak občas vzniká jakýž obecný pocit, že si tam chodíme pro peníze. Není tomu tak, má u nás i dost jedinečnou komunitní roli. Nejsme příliš jako Češi vysazení na kostely a uliční výbory jsme opustili poměrně výrazně v porovnání s jinými státy. Teď jsem uliční výbor myslel obecně občanskou organizaci. Takže ta práce v tomhle má poměrně jedinečnou roli a taky se ukazuje, že v ní trávíme opravdu hodně času, i třeba v porovnání s jinými zeměmi OECD. Jsme na jedné z předních příček toho, kolik času v té práci trávíme. Je to částečně způsobené tím, že neumíme zkrácené úvazky a podobně, takže jsme na tom podobně jako Polsko. Ale právě proto, že v ní trávíme hodně času a toho komunitního vyžití nemáme až tolik v porovnání s jinými státy, tak se ten sociální aspekt ukazuje jako poměrně důležitý. Viděl byste tam aspoň odhadem přibližně procenta? Kolik jako lidí je nespokojených v práci, protože jim tam chybí, nebo ne nespokojených v práci, kolika lidem, kolika procentům zaměstnanců v práci chybí právě dobré vztahy? To se přiznám, že teď z hlavy nevím, tohle číslo. Navíc ono i ty dobré vztahy jsou jako poměrně kompozitní věc, že samozřejmě je možné zeptat se jednou otázkou, což taky děláme, jakou máte emoci ze vztahů na pracovišti. Tam teď, když tak se potom opravím, tam podle mě to vycházelo, že jednotky procent lidí mají opravdu jako skvělý pocit a pak někde ke 20, možná 30% je ten pocit vlastně pozitivní a zbytek je buď neutrální nebo negativní, ale ono to má jakoby ještě několik dalších úrovní. Zmíním třeba v pocit férovosti na pracovišti. Že v momentě, kdy začínají mít lidé na pracovištích pocit, že se neměří každému stejně,
tak ta spokojenost jde velice rychle dolů, což ale jsou spíš jakoby jednotlivá procenta případů, kde to tak je. Zmiňuji to hlavně proto, že v momentě, kdy to tak je, tak to má opravdu velký vliv na to, jakým způsobem se lidi na to pracovišti cítí a jakým způsobem jsou spokojení. Zajímavostí bylo, že když se řekne pocit férovosti, tak opět první, co člověka napadne, tak jsou ty platy a nějaký pocit české závisti, to znamená poměření férovosti vůči platu kolegů nebo poměření férovosti vůči platům o konkurence. Tohle se neukazuje v těch našich datech. A tam se ukazuje, že když máme pocit neférovosti, tak je to vůči vlastnímu úsilí. Aha. Neboli si připadáme nedocenění. Samozřejmě někdy je to i vůči platu kolegů, někdy je to i vůči možným platům o konkurence, ale ten vůči vlastnímu úsilí aspekt tam byl opravdu nejsilnější. Mm-hmm. To je takové to, jak se někdy říká, že je typ lidí, který když dostane hodně peněz, tak snese cokoliv a jsou spokojení, a je typ lidí, kteří, když jsou dobře pochválení, tak ani nemusí dostávat žádné velké peníze a jsou spokojení. Ono to tak jednoznačné asi není, ale že ty oba parametry jsou velmi důležité, to tady potvrzují vaše data. Určitě, tak on je typ lidí, kteří budou pozitivně či negativně reagovat téměř na cokoliv, takže vždycky je otázka, kolik jich je. Nicméně tohle teda nejsou naše data, tohle zase budu referovat k zahraničním studiím, že i když se třeba koukneme na tak extrémní průmysly, jako třeba investiční bankovnictví, kde bychom čekali, že to je trochu člověk člověku vlkem a velmi, velmi žraločí prostředí, tak tam se ukázalo, že důraz na spokojenost těch zaměstnanců v tomto měl i větší vliv než v jiných odvětvích, kde by to člověk třeba čekal víc. No, právě proto, že tam tenhle důraz často chybí. To znamená, je to opravdu tak, že tyhle ty efekty chválení, ale i odměňování hrají roli všude, ale v různém poměru. Proto je důležité to brát vždycky firmu od firmy a nikoliv obecně. To je mimochodem to chválení, co jste zmínil. To se teda taky ukázalo, že neumíme příliš chválit. Ono to je mnohdy dáváno za ctnost. Já jsem takový ten přísný šéf, já nechválím. A to je chyba. Jo, určitě. A zároveň to není něco, co by se ten šéf nebo ta firma mohli dozvědět napřímo, protože nikdo vám neřekne, že v práci nespokojený, protože jsou posledních 5 týdnů nikdo nepochválil, tohle lidi ani sami neví, nemůžete se jich ptát na věci, které, jako, to, já nevím, když se teď zamyslíte, přesně, tak je potřeba tohle modelovat nebo nějak statisticky vyhodnocovat, do jaké míry třeba úroveň a frekvence chválení a od koho, rozdělujeme to třeba na vedení firem, šéfy, kolegy, má potom vliv na tu celkovou spokojenost. To znamená, nenecháme to ty lidi spojovat samotné a ukazuje se, že je u nás asi čtvrtina lidí, který nechválí vlastně vůbec nikdo. Přičemž ta jakoby efekt toho chválení je známý. Prostě v momentě, kdy se chválí, ale musí to být uvěřitelné a musí ten člověk vlastně vědět, že ta pochvala je po něm, to je celý. Tedy v celém případě obrovská konkrétní pochvala za něco, jasná věc. Přesně ocenění tak. Tedy. Jo. Je celá obrovská literatura k tomu, kdy chválit veřejně, kdy chválit soukromně. Někdy se třeba ukazuje, že opravdu velký efekt mají jako nečekaný pochvaly. Jo? To znamená, když třeba máte toho šéfa, když se někomu povede projekt, tak samozřejmě tu pochvalu nějakým způsobem očekává a když nepřijde, tak nastává zklamání. V momentě, kdy ji neočekává, že prostě představte si svůj běžný pracovní den a teď všechno jde tak jako normálně, najednou se objeví někdo, nevím, z vedení firmy, šéf, kolega a řekne: Petře, já jsem ti chtěl říct, mám pocit, že to děláš fakt dobře, jako jak jsem si promýšlel ten minulý rok. Přesně, jakoby, jo, ten důraz nebo myšlení na to je potřeba očekáváním dostat,
Ale v momentě, kdy tam jsou, tak ten efekt toho pozitivního feedbacku je tím očekáváním trochu srážen. Rozumím. Máte nějaké informace o tom, jak se mění spokojenost s prací za ten poslední rok? Jak 30% lidí je na home officeu? Tak... My máme teďko právě docela dost dat o tom home officeu, kde vlastně třetina lidí, nebo takhle většina lidí to hodnotí pozitivně, ty home officey. Nutno ovšem dodat, že jakoby novou zkušenost s home officem za ten poslední rok má přibližně 28% pracujících Čechů. Není to málo, ale nejsou to zdaleka všichni. Jsou tam obrovské rozdíly v typech práce. Například u lidí s nižším vzděláním je to jenom 18%, zatímco u jakoby lidí s vysokoškolským vzděláním je to přes 60%, takže je potřeba tohle mít na paměti, že není v tomhle z těch home officech vyrovnanost. My ještě na ty dopady, řekněme, dlouhodobé na spokojenost práci čekáme, takže bych teď ještě nechci hodnotit, jestli celkově jsou Češi spokojenější na home officeu nebo bez něj, protože v tuhle chvíli se trochu dá říct, že je to zmatek. Ty firmy na to nebyly připravené, lidi nám říkají, že často nemají nástroje, že se ukázala špatná organizace práce, jsme zase zpátky u té komunikace, mají těch informací teďko ještě míň. Na druhou stranu pozitivně hodnotí to, že můžou trávit víc času s rodinou, že si můžou sami zorganizovat čas, ale jaký tohle bude mít dlouhodobý efekt na jakoby celkovou spokojenost. A potažmo na produktivitu je v tuhle tu chvíli otevřená otázka. U té produktivity se na chvíli zastavím, tam je to rozdělené přibližně na třetiny, zatímco většina lidí ten home office, co má, tak ho hodnotí pozitivně, tak třetina říká, že je produktivnější, třetina, že to vyjde tak na stejno a třetina, že to je horší. A tady je zrovna důležitý zdůraznit, že tohle je self-reporting, tohle je výzkum, takže bych čekal, že to naopak bude možná míň, to znamená takové to volání, že končí ofisy a podobně, si myslím, že si ty firmy ještě jako hodně dobře zhodnotí, ale určitě je to vidět na tom jako času stráveným doma, to znamená lidi přesně říkají, že tráví víc času, zrovna tam je vchodem docela zajímavost, oni sice říkají, že je pozitivní aspekt home office, že tráví více času s rodinou, ale když se jich zeptáte, jestli došlo k nějakému třeba zlepšení vztahů, pocitů mezi partnery a podobně, tak tam to dopadá úplně stejně. A to, co se třeba stalo, je obrovský nárůst zlepšení vztahů s mazlíčky domácími. Takže v tuhle chvíli tohle celé ještě rozplejtáme a ty efekty toho home officeu celkové se ukážou až v budoucnu. Ale lze asi už teď tím pádem odhadovat, že takové ty myšlenky, že by třeba pondělky nebo pátky byly home officeové dny, že to možná bude velmi dobrá cesta pro spoustu firem. Určitě. To asi jako už dávno před covidem byly tyhle ty flexi časy, home office a podobně hodnocené zaměstnanci pozitivně. Mladší, vzdělanější zaměstnanci tohle vnímají už v podstatě jako standard a firmy viděli jsme velký nárůst v posledních letech i před covidem těchto nabídek v nabídkách práce, ale furt ještě tam byla poměrně velká mezera vůči tomu, kolik lidí by třeba takovýhle v uvozovkách benefit, teď už nevím, jestli se tomu ještě dá vlastně říkat benefit, když v některých typech pracích už je to standard a teď je to navíc často vynucené, takže určitě tam ten posun bude, ale já bych spíš varoval nad tím nepřeceňovat, jak bude velký, protože to v tuhle chvíli opravdu nevíme a nakonec ta produktivita bude důležitá pro to vedení firem a nakonec se rozhodnou podle ní. Vy jste byl blízko toho výzkumu spokojenosti Čechů v Česku, jak se spokojeně nám žije. Jak se nám spokojeně žije? Teďka ten poslední rok obzvlášť. No, mě tam překvapilo několik věcí v tomhle výzkumu s temu. Tak vytáhněte, co vás tam nejvíc zaujalo. Ano. No tak asi to, co na první dobou myslím, že zaujalo poměrně všechny, co si ty výsledky přečetli. A to byl ten obrovský skok v důrazu na osobní svobodu, nebo na svobodu obecně, že řekněme,
ukazuje se, že COVID nějaký vliv na štěstí měl, ale ne až tak velký, což mimochodem je teď reflektováno i v nejnovějších výsledcích World Happiness Report, kde jsme přeskočili USA na 18. místo. No, ale zase z něj pěkně vypadává, kde máme mezery, a k tomu si myslím, že se ještě dostaneme. Tak ten nárůst, že vlastně 10% Čechů začalo jako cítit ten důraz na svobodu jako poměrně zásadní, mě hodně překvapil. Je tam asi logické vysvětlení toho, že možná vzniká opravdu ve společnosti pocit, že nám v covidové době vláda nařizuje i věci, které nefungují nebo je v tom nekonzistentní, a pak asi není divu, že ten důraz na svobodu tímhle s tím způsobem stoupá. To by asi byl možná nešťastný důvod pro ten důraz na svobodu. Já bych se radši na to díval nějakou dlouhodobější optikou, jestli to opravdu znamená, že v momentě, kdy bohatneme a dostáváme se mezi nejbohatší země na světě, že bych radši čekal na dlouhodobý trend. Tohle opravdu může být covidem jako takovým, a tohle mě tam zaujalo asi nejvíc. Mě by se moc líbilo, kdyby to právě bylo odrazem toho, že víc chceme přebírat odpovědnost za své životy, chceme je vzít v tom dobrém i zlém do svých rukou. Protože sebevědomější občan tvoří sebevědomější stát. To je vždycky prostě dobře. A mimochodem i třeba v tom World Happiness Report, kde řekněme ta životní satisfakce, která je tam měřena, podle které se dělají rankingy těch států, tak je rozložená do 6 hlavních aspektů, a jeden z nich je právě jako i ta osobní svoboda, neboli jakoby možnost dělat životní rozhodnutí sám za sebe, která s tou zodpovědností souvisí poměrně úzce, a tam si se srovnatelnými státy vedeme poměrně dobře. To znamená, že jako zase mám pocit, že není to úplně klišé, bastr, že bychom byli někde daleko za horami, ale minimálně to není tak, že jako klišé o zapšklých Češích, kteří jenom kritizují, jak už jsem mluvil třeba v práci, tak právě v těch happiness measures se vlastně neukazuje. To je velmi příjemné slyšet. Já určitě dohledám ten link, aby kdo chce, aby si mohl potom najít odkaz dole pod videem a ten World Happiness Record si přečíst. V ideálním případě doufám, že někde bude dostupný i ten průzkum spokojenosti lidí v Česku. To bych tam přidal pod to taky. Mluvte ještě chviličku o tom světovém reportu spokojenosti lidí. To je hrozně datově zajímavá věc. Dělá se to od roku 2012, to znamená, zatím nemáme úplně desítky let dat, přestože ty hlavní data dělá Gallup v tom svým World Poll, který běží už v roku 2005, ale tak třeba za Česko, my jsme se od toho roku 2012, kdy jsme byli kolem 40. místa, pokud si dobře pamatuju, jsme se posunuli až na 18., což je jako obrovský skok. A tenhle ten ranking států v něčem je trochu úsměvný, protože je vlastně založeno na jedné otázce, což je takzvaný kantrilovský žebřík, jestli můžu být trochu technický, což je v podstatě otázka, že tady máte nějakou stupnici zobrazenou třeba žebříkem od 1 do 10, kde nahoře je to místo, kde máte vlastně nejlepší možnou představitelnou spokojenost se svým životem, a dole je ta nejnižší možná představitelná, a někam sebe zařaďte. My se teď řadíme v průměru v Čechách někde na 7. Ale samozřejmě je jasný, že přestože tato otázka už je mnohokrát validovaná a má svoje problémy měřitelnosti, ale zdá se být poměrně dobrou mírou toho, čemu říkáme subjektivní blahobyt, nebo toho, jak se opravdu jakoby dobře cítíme dlouhodobě, tak samozřejmě furt je to jenom jedna otázka. Co je na tom, a jestli to budou posluchači číst, na tom World Happiness Reportu zajímavější, je ten rozpad do, řekněme, 6 velkých subkategorií toho, čím je ta životní spokojenost vlastně tažená. A dávám důraz na to spokojenost, protože když se řekne happiness, tak první, co člověk slyší, je štěstí, kde samozřejmě část to pochopí jako hedonistické aktuální štěstí, část, řekněme to, eudaimonické štěstí, které má nějaký jako součást hodnotovou a smyslovou. Bavme se o spokojenosti, to bude přesnější.
nejvýraznější. A těch jakoby 6 kategorií, které tam jsou v tom World Happiness Reportu, tak my vlastně se srovnatelnými státy ve 4 z nich je vlastně všechno v pohodě a ve 2 propadáme. Uhum. Tam, kde je to v pohodě, je klasicky je tam hrubý domácí produkt na osobu, to jako není oddělitelné. Je tam zdravý věk dožití, neboli jakoby dokdy jsme zdraví natolik, než nás to začne výrazně omezovat v aktivním životě. To máme taky srovnatelné se státy, které jsou jako nám blízko na tom žebříčku, pak právě ta svoboda, o které jsme mluvili, a ty kategorie, ve kterých propadáme, je vnímání korupce ve společnosti. A ve společnosti obecně, to znamená, nebavíme se tady jenom o tom zakázky na ministerstvech, bavíme se o důvěře v instituce, můžou to být soudy, může to být zdravotní systém a další. A další věc je kategorie, který se říká generosity, kde opravdu jako se taky poměrně propadáme, říkejme tomu asi do češtiny to přeložit jako ušlechtilost, nebo jako vlastně vnímání trochu vztahů ve společnosti. Jo, že třeba tohle bych zrovna vypích z té World Happiness Report za loňský rok, neboli World Happiness Report 2021. Tam už se jako nebojí říct ani věci typu, že důvěra lidí v to, jestli se jim vrátí peněženka, kterou ztratili, jestli má vyšší vliv na tu celkovou spokojenost, nebo vyšší vliv více souvisí se s celkovou spokojeností se životem, než třeba jejich osobní příjem. Jo, což je hrozně jako zajímavý insight. A tam je docela zajímavý, že my si objektivně třeba na tom vracení peněženek vedeme poměrně dobře v Česku, že to byly zase teda jiné studie, které z World Happiness Report nesouvisí, kde koukali tenkrát, myslím, třeba asi na 25 států a řadili je podle toho, postráceli po světě výzkumníci asi 18 000 peněženek a koukali, kolik se jich vrátí, a ještě koukali na to, jestli se to liší podle toho, kolik v ní je peněz. Ano. A to bylo hrozně zajímavý. Ukázalo se, že čím víc v ní je peněz, tak tím spíše se vrátí, když některé státy to měly naopak. A Česko dopadlo hrozně dobře. Já si vzpomínám, že jsme byli snad jako třetí, kde se prostě těch peněženek vrátilo 80-90%, jako obrovské. Ale my si to osobně nemyslíme. Ale nemyslíme si to, přesně to je tak. Věc. Takže je to jako vnímání téhle věci, je to, co pak jakoby tu spokojenost může ovlivnit. Takže to zažité kliše Češi pořád nadávají, by se mělo poopravit. Češi pořád nadávají sami na sebe a nemají proč. Alespoň v některých ohledech. Tak. Mně se líbí, jak s vámi hovořím jako s exaktním profesionálem, tak vždycky, když řeknu takovou tu jenom líbivou zjednodušující frázi, tak vy se tak zarazíte a teď vám hlavou běží ty čísla a říkáte si toto ne, a já přesně na vás vidím, jak to poměřujete realitou. To je nesmírně cenné. Já jsem tomu velice rád, protože těch domněnek ve veřejném prostoru napovídá spousta lidí mraky, včetně mě. A je hrozně cené, když do té debaty přijdete vy. Často i mě, ale... Vy jste prezentoval nesmírně zajímavý průzkum, abych dodržel pořadí slov v české větě tak, jak má být. V protikladu těch myšlenek, jak jsem si je skládal. Tuším, loni to bylo v Senátu na konferenci Šťastné Česko, kdy jste popisoval vývoj reálného stavu ekonomiky ve Spojených státech v době krize a vývoj pocitu spokojenosti Američanů. Prosím vás, řekněte to i teď, protože mi přijde, že to je nesmírně jako cenný soubor dat, se kterým je dobré pracovat, je dobré mít to v hlavě. Tak jestli můžu začít malinko ze široka u tohohle, tak celé tohle pozorování směřovalo k jednomu důležitému závěru, který je opakovaný v mnoha datových studiích, a to je, že opravdu máme neuvěřitelnou schopnost jako lidská rasa si na spousta věcí zvyknout.
To znamená, dám vám třeba příklad, lidé, kteří mají nějaké postižení nebo mají nějaké, stalo se jim nějaké zranění, které už bude ovlivňovat po zbytek života, tak po době přibližně jednoho roku reportují stejné úrovně životní spokojenosti, satisfakce jako celková populace, někdy i vyšší, tam pak vznikají takové ty oblíbené historky, že ta adverzita nám něčem pomáhá. Tohle bych možná, když se podíváme na, řekněme, jako souborný data, tak adverzita pomáhá, ale čeho moc škodí, tak zrovna tady bych byl klidně pro takový lakoničtější výraz. V momentě, kdy třeba se měří něco, čemu se říká kumulativní životní adverzita nebo kumulativní životní neštěstí, což je opravdu počet opravdu negativních událostí v životě. Osudových ran. Přesně, může to být smrt blízkého člověka, může to být právě nějaké výrazné zranění, zneužívání v dětství a podobně. Tak ten vliv, nebo vliv zase souvislost s tou životní spokojeností je v těch jednotkách událostí v momentě, kdy je jedna, dvě, tak vlastně má ten vliv pozitivní, neboli možná by se dalo říct, že si vážíme toho, co máme, potom víc, ale někde od 3 a více těchto událostí je tam poměrně rychlý pokles a opravdu v momentě, kdy někdo má fakt nešťastný život, měřeno tedy ne, tak už je to opravdu ten vliv na tu životní spokojenost je negativní. Stejně tak si dokážeme zvyknout na výpadky příjmu třeba, že když se podíváme na křivky toho, jak souvisí výpadek příjmu se spokojeností, tak samozřejmě v první fázi je tam obrovský nárůst, ale po řádově měsících, roce a více nastává pokles téměř na původní úroveň. Takže schopnost si zvyknout, stejně tak já teď, jestli správně si vzpomínám na ty data, tak spokojenost lidí v některých západních zemích třeba se zdravotním systémem je podobná jako spokojenost lidí v Nigérii se zdravotním systémem, přestože jsou jako v podstatě objektivně neporovnatelný. To znamená, opravdu si zvyknem na ledacos a to konkrétní, co jsem prezentoval v Senátu, je, že jsou tam důležité výjimky, na co si opravdu zvyknout neumíme. Teda někdy v pozitivním, někdy v negativním slova smyslu. Asi bych řekl dvě nejradši. Jedno je nejistota. Neboli, že nevíme, co bude následovat jak v našem osobním životě, tak třeba ve společenském vývoji, ekonomickém vývoji. Ta nejistota je tam vždycky, samozřejmě nikdo nemá jakoby křišťálovou kouli. Ale její nárůst opravdu velice rychle je kopírovaný velkým poklesem v tom subjektivně vnímaném štěstí nebo spokojenosti. Typicky je tohle to třeba v začátcích ekonomických krizí. A zajímavost na tom je, že ještě v době, kdy se věci zhoršují, to byly právě ta data z USA, v době, kdy stále narůstal počet lidí, kteří přicházeli o domovy, stále narůstala nezaměstnanost a míra chudoby v USA narůstala až do roku 2014, jo, takže to se opravdu... Tak přesto, že se všechno ještě zhoršovalo a ten výhled byl vlastně špatný, tak už se začaly objevovat zprávy o tom, že už víme, jak špatné to bude. A v tu chvíli je ten subjektivně vnímaný pocit štěstí, spokojenosti začal velice rychle růst, takže tam byla taková jako vidlička v tom, že zatímco ekonomika se pořád zhoršovala, tak spokojenost už začínala stoupat. To znamená, ta nejistota to opravdu není jako událost, to je nějaký specifický fenomén, který je asi vlastní zejména nám jako biologickému druhu, protože opravdu žádný jiný živočišný druh nemá schopnost myslet na to, co bude 2 roky dopředu a být z toho zkroušený nebo naopak k tomu hledět optimisticky. Tak to je nejistota, na tu si zvyknout úplně jakoby neumíme, zdá se. A druhý aspekt je třeba, jako dobrý příklad, je třeba úroveň důvěry ve společnosti. Už jsme to tady jednou zmínili. To není tak, že když si začneme více věřit a začneme věřit více svým institucím, že by
to v jednu chvíli naskočil pocit spokojenosti a postupně už se si na to jako zvykneme a už nás to jako vlastně nezajímá. Ne, tohle to má opravdu jako dlouhodobé efekty, které vydrží. Mm-hmm. Já vám mnohokrát děkuji. Říkám si, jak já nevím, co nevím. Není něco, co byste rád ještě zmínil v rámci naší debaty o spokojenosti Čechů, spokojenosti lidí na světě, ať už v práci, nebo v naší zemi, nebo v té dnešní turbulentní době? Já bych možná asi zmínil jeden aspekt, který v tomhle typu debat často slyším, a to je vlastně stavění těchto subjektivních měr anebo i nějakých jako víc soft faktorů proti ekonomickému růstu. Tyhle dvě věci vůbec nejdou proti sobě a že tady na jedné straně občas se slyšet vykašleme se na ekonomický růst, stejně to nic neznamená a pojďme být šťastný, tak to je takové módní. No, je to velice kliše, módní. Takhle v průměru se to opravdu neukazuje, že růst HDP, bych to přeložil, tak asi tak zdvojnásobení HDP na osobu zvýší ten pocit spokojenosti měřeno World Happiness Report přibližně o 0,7 bodů z těch 10, což je rozdíl desítek míst, jo, to je opravdu jako, že se posunuté z Belgie do Kazachstánu, jako to je opravdu, opravdu hodně. Z Kazachstánu do Belgie. Na druhou stranu přibližně pro třetinu států to neplatí a ten směr, nikoli velikost, ale směr je opačný, to znamená růst ano, ale růst k čemu a je potřeba. A tam právě pak je zajímavé do téhle debaty vstoupit těmi, nechci říkat dalšími faktory, ale stejně důležitými faktory, které ale mimochodem v odborných debatách jsou normálně zmiňované. Bavíme se o kvalitě zdravotnictví, kvalitě institucí, vláda práva, sociální systémy, jejich desítky úroveň vzdělání a tak dále. A jejich vnímání, samozřejmě, to taky ještě potřeba, je potřeba odlišit. A tohle to jsou věci, které již i autor Míry HDP, Simon Kuzně, což když se svět adaptoval HDP, že v roce 44 na konferenci Bretton Woods, tak varoval, pozor, toto není míra blahobytu, je to dobrá míra toho, co vyrobíme, ale musíme se zároveň bavit o tom, k čemu je to dobré. A tohle si myslím, že ve veřejné debatě chybí často. V těch odborných ani ne, naštěstí. Že máme tady strašně reportů od mezinárodních institucí, OECD Carter Reports, World Bank Doing Business in a spousta dalších, který do těch odborných debat vstoupí, ale díky tomu, že řekněme v tom veřejném sektoru malinko to zní tak jako HDP versus štěstí, tak pak je problém tohle dostávat do té politické roviny, kde se samozřejmě ta rozhodnutí nakonec musí dít. Takže já bych dal apel, nestojí to proti sobě, je v pořádku růst, ale je potřeba hlídat k čemu a bavit se o věcech, jako je ekonomická nerovnost a kvalita institucí. Já vám mnohokrát děkuji za tohle povídání. Děkuji pěkně. Děkuji za pozvání.